Dobrý den, vítáme vás u našeho nového pořadu Žrouti. Dobrý den, kdo nás znáte z alkoholiků, tohle bude podobné, jen se budeme věnovat jídlu. A kdo nás neznáte, tak se na neanonymní alkoholiky podívejte. V tomto pořadu budeme ochutnávat světové speciality, případně méně známé, ale o to zajímavější pokrmy. A co si dáme v prvním dílu? Na rozjezd třeba něco úžasného, jako je bisteka a la Fiorentina? To je zajímavý nápad, ale mám lepší. Pamatuješ si, jak jsme v prvním díle alkoholiků měli Calvados a vzpomínáme na něj dodnes? Pamatuju, takže... Ach bože... Dnes se tedy podíváme na Kaestur Hakarl, což je v islandštině nakládaný žralok. Správná výslovnost je přibližně Kaestur Hakarl, ale je to naposledy, co se o to snažím. Vyrábí se ze žraloka velikého, žraloka malohlavého, případně jiných žraloků rodu Somniosus. Krev těchto paryb obsahuje velké množství močoviny, která jim umožňuje udržovat osmotický tlak. Proto je jejich maso pro člověka jedovaté a vyžaduje před konzumací zvláštní úpravu. Je podrobeno kvašení pod tlakem, při kterém z něj škodlivé tekutiny vytečou. Tradiční příprava spočívala v useknutí hlavy a vykuchání žraloka. Zbytek se umístil do mělké díry, zasypal pískem a štěrkem a nakonec zatížil kameny. Dnes se používají speciální plastové nebo dřevěné nádoby. Fermentace trvá v létě 6 až 7 týdnů, v zimě 2 až 3 měsíce. Pak se maso nařeže na pruhy a nechá se sušit v suchu a temnu po nějakou dobu. Zdroje udávají různou délku, od 2 do 5 měsíců. Na konci procesu se odstraní tmavě hnědý povlak a maso se nakrájí na kostičky. A podle části žraloka, z které byl vyroben, rozlišujeme na Skyrhakarl, který je bílý a měkký a vyrábí se z břicha, a na Glerhakarl, který je načervenalý a gumovější a vyrábí se ze zbytku těla. Celkově se Hakarl vyznačuje zápachem po amoniaku a chutí má připomínat uleželý sýr. Zní to úžasně chutně, co? Ani ne. A je toho víc. Hakarl se sice jí celoročně a hodně se ho i vyveze do Japonska, ale hlavně je součástí Thoramatur. To je taková islandská obložená mísa, podávaná u příležitosti Thoradlot, což je islandská slavnost uprostřed zimy. Součástí té obložené mísy jsou i další tradiční islandské pokrmy, jako například Surshamir Hrútspungar. Do bloků a v kyselině mléčné naložená beraní varlata. Svít. Vařené ovčí hlavy, občas naložené v kyselině mléčné. Svíthasilta. Tlačinka z předchozího. Lifrachpilsa. Puding z jater a skopového loje s žitnou moukou a ovsem. Blotmir. Známý též jako Slautir, což znamená jatka. Druh prejtu z jehněčí krve, loje, žitné mouky a ovsa. Hartfiskir. Sušené ryby, například tresky, podávané s máslem. Tohle je takové normální. Rugbrauð. Tradiční islandský žitný chleba. Houndjedet. Uzené a vařené jehněčí a skopové maso. Lundabagi. Ovčí, asi roštěnec, obalený masem ze stran a naložený v kyselině mléčné. Selchreimar. Tulení ploutve naložené v kyselině mléčné. A Surkmalir. Tuk z velryby naložený v kysaném mléku. Tradiční islandská kuchyně je docela challenge, co? To jo, ale když už je řeč o výzvách, tak Gordon Ramsay vyzval Jamesa Maye na 3 pochutiny. Hadí whisky z Laosu, bíčí penis a právě Hakarl. A? May dal všechno, ale Ramsay Hakarl nezvládnul. Oh shit. You disappoint me, Ramsay. Tak jdeme zjistit, jestli jsme stejně dobří jako James May? Tak by to ještě chtěl Brennivín, islandskou pálenku, kterou se Hakarl zapíjí. To zvládne mi bez toho. Dobře, ale tady bych to nejedl. No, všechno už bylo řečeno podstatné, nezbývá než se podívat žralokovi, tak říkajíc na zoubek. Můžu vyhodit. Oh, to prdele. Ah, co intenzivní ta rybina. Ale jenom rybina, to je zase dobrý. Ty vole. Jo,
Jo. To je docela síla. Dobre, ale že to točíme venku a ne u mě doma. Tyba, to tady zasmradilo, ne? A to jsme na volném prostranství. Já to nechci. Otázka je, jestli jakoby... To takhle smrdí normálně, nebo že to už je ten den prošlý, jako? No, dá se smrdí. Ale otázka je, jestli jako to pozřeme, nebo jestli to jenom ochutnáme. Jo, takhle myslíš. Ale jako z toho, co jsem jako čet, tak to prostě jako fakt jenom má smrdět. Aha. A pak chuť té záležitost už jenom jako osobního vkusu. Tak kolik? No. Nevím, asi kostičku, no. Jsi vzal tu nejmenší, co tam byla, viď? Slyšel ještě větší. Jejda! Co máme jít? Tak co máme jít dohromady, nebo každý zvlášť by byla zážitek? Nevím, ale už teď tam obří masařka. To je dobrý znamení, to jo. Nevím, co myslíš, že je lepší? Tak mám jít první. Nevím, psychologického hlediska bych šel naši první já. Takže ještě uvidím, jak se u toho budeš ksichtit, tyjo, tak to pak nebudu chtít jíst tuplem. Tak oba. Dobře, tak na tři. Jo. A nebo raz, dva, tři teď. Jo, no raz, dva, tři, nebo raz, dva, tři. Tak raz, dva, tři teď. Tak jo, tak raz, dva, tři, teď. Tak já ne. Ty vole, ještě jsem dnes... Teda ta pachuť má dobrý dávící reflex, tyjo. Že jo? Ty vole. Nevím, jestli úplně vidíte ty slzy v očích z té vzdálenosti. Ty vole. No. Teď. Ale doma je chuť. To nebylo tak hroznou, bylo takový gumový, žvejkací. Ale ta pachuť, která ještě tam cítím, tak která mě vyvolává dávící reflex. Teď nevím, jestli je dobře nebo chyba, že jsem nesnídal. Viděli byste radši, že bych se pobil dovol, jako úplně, nebo jenom takhle, že jsem se tady dusil. Fuj, každopádně. A furt cítím. Jo, přesně. Tak jsi sám nějaký. Tohle úplně krásně přebije. Dobře, tak... Proč tohle někdo jí? Jako nejen, že to všechno zní špatně, ono to vlastně chutná ještě hůř. Já ani mám pocit, že jde o chuť jako o nějakou... něco, co tam zůstane. Taková hnusná kyselost. Já nevím, to, jak bych to popsal, ale jako... To připomíná smrad močoviny. To, ten smrad jo, ale ta chuť, to oni to přirovnávají k síru, jako nějakýmu zrajícímu. S tím teda rozhodně nesouhlasím. Bylo to takový prostě hrozně gumový a opravdu silně to podporlo ten dávící reflex. Kdyby bylo trošku špatně, jako třeba včera, tak jako tohle úplně bohatě bych prostě hned bych šel. A možná, že vlastně, i kdybych měl co vlastně jako blej, jakože bych se třeba předtím býval na je, tak jsem to asi vyházel taky, ty vej, to páchne.
to byl hakárl, nebo... Jo, no. Nějaká výslovnost. Příště uvidíme, co bude příště a kdy bude příště. Ale doporučujeme. Tak jak jste viděli, tak dobrý nejsme. Jako zdaleka ne, no ale tak nemůžou být všichni jako James May. Každopádně hakárl se nedá doporučit nikomu, kdo má chuťový buňky. Možná, že s tím brenivinem by to takový nebylo, nicméně já už to znova zkoušet nebudu. Fakt teda, ne, já nevím, jestli jsem měl někdy něco horšího. Přesně tak. A ta vůně, která se vám dostane do nosu a zůstane v puse. Jo, ale byla to sranda, za ty prachy to stálo. No, tak se rozloučíme, uvidíme se někdy příště u něčeho dalšího, podobně zajímavého. A my seženeme zase nějakou specialitku. Tak se zatím mějte. Čau. Čau.